Всем привет! В этом видео мы послушаем диалог, из которого узнаем, если в Чехии празднуют Хэллоуин. После диалога мы повторим фразы, а также познакомимся с чешским праздником Сватек всех святых а душечки. Послушаем текст о данном празднике, а потом прочитаем за диктором предложение. Итак, слушаем диалог. Moni, máš pěkně ozdobený pokoj. Rada slavíš Halloween? Děkuji, Steli. Moc ne. Mám moc ráda halloweenské ozdoby, hlavně dýně. Slaví se vůbec Halloween v Česku? No, moc ne. Spíše některé české domácnosti. Lidé si dávají před svůj práh vydlabané dýně se svíčkou uvnitř, ale například koledování, trick or treat, tedy obcházení domů a dostávání koled, neboli sladkostí, není v Česku moc zvykem. Aha, no to zní zajímavě. Vím, že mladí lidé rádi v kostýmech chodí na halloweenské párty. Byla jsi někde na takové oslavě? Ale jo, byla. Šla jsem za čarodějnici. Měla jsem koště a plišovou kočku na rameni. To je pěkné. Na místo Halloweenu tady v Česku slavíme svátek všech svatých a památku zemřelých. Lidově známe jako dušičky. Pověz mi o tom víc. A teď, dejte po fráze i z dialoga. Moni, máš pěkně ozdobený pokoj. Ráda slavíš hrou Moni, máš pěkně ozdobený pokoj. Ráda slavíš hrou Děkuji, Steli. Moc ne. Děkuji, steli. Moc ne. Mám moc ráda helovínské ozdoby, hlavně Dýně. Mám moc ráda helovínské ozdoby, hlavně Dýně. Slaví se vůbec Halloween v Česku? Slaví se vůbec Halloween v Česku? No, moc ne, spíš jen některé české domácnosti. No, moc ne, spíš jen některé české domácnosti. Lidé si dávají před svůj práh vydlabané dýně se svíčkou uvnitř. Lidé si dávají před svůj práh vydlabané dýně se svíčkou uvnitř. Například koledování. Tedy obcházení domů a dostávání kolet neboli sladkostí není v Česku moc zvykem. Ale například koledování. Tedy obcházení domů a dostávání kolet neboli sladkostí není v Česku moc zvykem. Aha, to zní zajímavě. Aha, to zní zajímavě. Vím, že mladí lidé rádi v kostýmech chodí na helovínské party. Vím, že mladí lidé rádi v kostýmech chodí na helovínské party. Byla jsi někdy na takové oslavě? Byla jsi někdy na takové oslavě? Ale jo, byla. Šla jsem za čarodějnici, měla jsem koště a plišovou kočku na rameni. Ale jo, byla. Šla jsem za čarodějnici, měla jsem koště a plišovou kočku na rameni. To je pěkné. To je pěkné. Na místo Halloweenu tedy v Česku slavíme svátek všech svatých a památku zemřelých, lidově známé jako dušičky. Na místo Halloweenu tedy v Česku slavíme svátek všech svatých a památku zemřelých, lidově známé jako dušičky. Pověs mi o tom víc. Pověs mi o tom víc. Druzí, podpisujte se na náš kanál. Zjistíme mnoha palěznáho materiálu dle jezdičení českého jazyka. I tak, davajte posloušejme text a prázdníky. Svátek všech svatých a dušičky. 1. listopadu slavíme Den všech svatých. To je svátek, který připomíná všechny svaté. Na 2. listopadu připadá památka zesnulých. Tomuto svátku se také lidově říká dušičky. Lidé navštěvují své zesnulé příbuzné na hřbitově. Kupují jim dárky v podobě svíček a květin. Promluví si s nimi, rozsvítí svíčky a naaranžují květiny. Očistí a upraví hroby a náhrobky. Hlavně si vzpomenou na své zesnulé příbuzné a vzpomínky. Květiny nebo věnce symbolizují víru ve věčný život, že náš život smrtí nekončí a pokračuje dále. Dříve lidé věřili, že duše jedenkrát ročně a hlavně v předvečer dušiček vycházejí z očistce, aby si mohli oddychnout od útrap. Také se dříve peklo pečivo, kterému se říkávalo dušičky nebo kosti svatých, protože měly tvar kostí. V dnešní době lidé začínají navštěvovat hřbitovy už 28. října během svátku samostatného československého státu. Jelikož je to státní svátek a lidé mají volno, jdou na hřbitov ještě před samotnými dušičkami. Obchody jsou zavřené a lidé mají na to čas. Často se tomuto svátku také říká malé dušičky. A teď dávajte pročítajeme předložení za diktorem i posmotrím pěrivod. 1. listopadu slavíme den všech Svatých. 1. listopadu slavíme den Všech Svatých. To je svátek, který připomíná všechny svaté. To je svátek, který připomíná všechny svaté. Na 2. listopadu připadá památka ze snulých. Na 2. listopadu připadá památka zesnulých. Tomuto svátku také říkají lidově dušičky. Tomuto svátku také říkají lidově dušičky. Lidé navštěvují své zesnulé příbuzné na hřbitově. Lidé navštěvují své zesnulé příbuzné na hřbitově. Kupují jim dárky v podobě svíček a květin. Kupují jim dárky v podobě svíček a květin. Promluví si s nimi, rozsvítí svíčky a naaranžují květiny. Promluví si s nimi, rozsvítí svíčky a naaranžují květiny. Očistí a upraví hroby a náhrobky. Očistí a upraví hroby a náhrobky. Hlavně si vzpomenou na své zesnulé příbuzné a vzpomínky. Hlavně si vzpomenou na své zesnulé příbuzné a vzpomínky. Květiny nebo věnce symbolizují víru ve věčný život. Květiny nebo věnce symbolizují víru ve věčný život. Že náš život smrtí nekončí a pokračuje dál. Že náš život smrtí nekončí a pokračuje dál. Dříve lidé věřili, že duše jedenkrát ročně a hlavně v předvečer dušiček. Dříve lidé věřili, že duše jedenkrát ročně a hlavně v předvečer dušiček. vycházejí z očistce, aby si mohli oddychnout od útrap. Vycházejí z očistce, aby si mohli oddychnout od útrap. Také dříve pekli pečivo, kterému říkali dušičky nebo kosti svatých, protože mělo tvar kostí. Také dříve pekli pečivo, které mu říkali dušičky nebo kosti svatých, protože mělo tvar kostí. V dnešní době lidé začínají navštěvovat hřbitovy už 28. října. V dnešní době lidé začínají navštěvovat hřbitovy už 28. října. Během svátku samostatného československého státu. Během svátku samostatného československého státu. protože je to státní svátek a mají volno chodí na hřbitov ještě před samotnými dušičkami protože je to státní svátek a mají volno chodí na hřbitov ještě před samotnými dušičkami obchody jsou zavřené a mají na to čas obchody jsou zavřené a mají na to čas Často se tomuto jevu říká malé dušičky. Často se tomuto jevu říká malé dušičky. My nadějíme se, že dané video vám panrábilo. Do závěry, druhé. Brzy, naschle.